Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál s dalším šermířským videem. Tentokrát máme tesáky a pěsní štítky. Akci, kterou si ukážeme, je z šermířské knížky Talhofra. Takže, co máme nakresleno? Máme hezký obrázek. Máme nakresleno toto. jakým způsobem jsme se k němu došermovali, nebo co je napsáno. <laughs> Zajímavý u této u akce je, že napsáno není vůbec, vůbec nic. Takže e, tohle je vlastně naše volná interpretace, jakým způsobem jsme se do této akce dostali. Zůstaneme v této e, akce, nevracíme. <clears throat> naše interpretace je o tom, že soupeř nás pomaličku seká zleva a my máme zbráň dole, vrať se zpátky. V momentě, kdy soupeř útočí, my odkláníme úderem soupeřovu zbraň. Soupeřová zbraň padá do koncové polohy, která je nakreslená v obrázku a provádíme bod do soupeře. V tu samou chvíli provádíme úder pěstním štítkem. Takže velmi pomaličku soupeř nás útočí, odraz a zásah s bodem i s tím úderem. Ukážeme si to i z druhé strany. Zase pomaličku, soupeř seká zleva, odstranění a bod do hrudě a zásah do soupeřovy hlavy. Tohle je jakoby naše interpretace z toho, jakým způsobem se dokážeme dostat do té konečné polohy. Ale samozřejmě není to jediná, jediná možná. Další možná je taková, že soupeř nás dělá takzvaný štyšlák. My ho odrážíme, dostáváme se do té samé polohy vlastně zbraně a v tuhle chvíli jako možnost místo úderu na hlavu tady máme zablokovat, zablokovat ty ozbrojené ruce, aby jsme mu zhoršili možnost se krýt a my tady máme plný bod opět do hrudě nebo do obličeje nebo kamkoliv. Takže ještě jednou tuhle variantu, kdy vlastně se dostáváme do této pozice s bodem. Ať už máme tu polohu ruky tady nebo tady, to už je, to už je jedno. Z druhé strany, zase pomaličku k čemu tady dochází, takže jsou provádí štychšlák, odhození, zablokování štítku, Soupeřovi. Štítkem zablokujeme soupeřovi ruce a provádíme bod do horního odkrytého terče. Ať už v téhle nebo v téhle poloze, to je jedno. To, to, vlastní, moje chyba, to vlastní odražení, které provádíme, tak můžeme provádět oběma částmi čepale. To znamená, můžeme provádět jak ostřím, tak rubem. Pomaličku soupeř nás útočí, klidně sekem, provádím odklon ostřím a přetáčím do bodu, anebo, vrať se zpátky, provádím to odražení rubo, rubovou částí zbraně a pokračuju opět do bodu. Jo, německá škola zná, tyhle ty obrany jak ostřím, tak rubem a v této konkrétní technice je možné použít obě dvě. Poprosím tě, vem si ochranný odění a uh, provedeme provedeme tohle se zásahem, se zásahem do masky a než se zde nál oblíkne, tak já zase využiju tenhle ten čas. Pokud se vám naše tvorba líbí, můžete nás podpořit na Patreonu, po případě dejte like, dejte odběr, anebo zanechte komentář. Všechny tyhle ty věci nám dost pomáhají v propagaci kanálu. Tak, jako první si teď ukážeme obranu proti tomu seku, to znamená, soupeř nás útočí sekem, my ho zlomíme, jdeme bod do soupeře a zároveň přidáváme úder tím pěstním štítkem. To znamená tohle, to ukážeme si to i z druhé strany. Tak, a ukážeme si ten, i tu obranu proti tomu druhému útoku, to znamená proti tomu štych šlágu. To znamená zase, mám zbraň dole, odstraním, zablokuju a provádím útok na soupeře. To znamená, vynechávám teď ten úder do hlavy, ale blokuju ty ozbrojené ruce. Takže zde a z druhé strany. Zde. Toliko tesák a pěsní štítek podle Talhofra. Akce, která nemá název a podle popisu, které v tý, který v té knize vůbec není. Takže Zdenál a Borek, díky a čau.